Největší sběratel titulů, už pět jich má na kontě Stanislav Tecl, z toho tři slavistické. Stando, nejste takové štístko? Tak nevím, jako je pravda, spíš, že to štěstí hraje pro mě, protože vždycky se k tomu přichomejtnu, jak ani nevím jak vlastně, takže jsem za to strašně šťastný a doufám, že se nám tady ještě nějaký ten titul podaří. No. Takže by se Vladimír Šmicer neměl bát o svoji přezdívku? To asi určitě ne. Stando, útočníci jsou hodnoceni podle gólu, na rovinu. Vy jste jich nedal tolik, kolik jste jich mohl dát, ale jak s vámi pracuje realizační tým, protože vás hodně chválí za váš pohyb, náběhy a to, jak vlastně děláte prostor záložníků? No, tak samozřejmě i pro mě ta sezóna byla taková zvláštní, protože člověk cítí sám, že třeba hraje dobře, ale ty góly mě trápily a strašně mi to chybělo, takže naštěstí nás to nestálo body, takže to bylo jediný takový, co mě drželo nad vodou a snažil jsem se pracovat tak, abych klukům pomohl jinak, protože opravdu tahle sezóna pro mě tady z toho pohledu byla hodně špatná. Zmiňoval jste pomohli jinak, slyšel jsem historku v zimě, že jste řekl realizačnímu týmu, ať stáhnou Petra Musu z hostování, protože bude dávat góly. Je tady pro vás tým na prvním místě? No stoprocentně, tak samozřejmě. Už tím, že člověk má nějaký věk, tak samozřejmě na ten fotbal kouká trošku jinak a já vám tady můžu odpřísahnout, že kdyby mi někdo řekl, že dám 20 gólů za sezónu, ale budem druhý, tak bych o tom ani neuvažoval. Takže já jsem šťastný za to, že tady máme takovýhle tým, který je úspěšný a každý ten úspěch si strašně užívám. Hodně se také mluví o vaší chemii, kterou máte s Nikem Stančem. Jak on vám pomohl ve druhé polovině sezóny a jak vám se s ním hraje? Strašně mi pomohl, protože myslím si, že nám pomohla hodně ta pauza, kdy jsme si na sebe fakt zvykli. On je přesně ten hráč, který když se mu dobře rozběhnete, tak víte, že na 99% vám tam přistane balon přímo do běhu, takže pro nás je to úžasná pomoc, protože všichni tři vlastně vepředu i kluci na krajích, tak jsme takový náběhoví a on nám tady tím hodně pomáhá.